večer, dobré ráno, vítám všechny naše diváky u pokračování našich rozhovorů. Moje jméno je Pavel Kraus a pro dnešní rozhovor jsem si pozval naší zastupitelku z Jesenice, Janu Vidímovou. Ahoj, Jano. Ahoj, Pavle, a dobrý večer nebo dobré ráno, podle toho, kdy se budete dívat, všem, kteří se na nás podívají. Tak Jano, já začnu trošku impertinentní otázkou. Kde je Jesenice? No, Jesenice se nachází vlastně na jihozápad od Prahy. Je v okrese Praha Západ a říká se Jesenice u Prahy. Nebo i takové jméno mívá. Na rozdíl... Ve Středočeském kraji totiž ještě jsou další Jesenice, občas se to plete. Nejznámější je Jesenice tedy u Rakovníka a pak máme ještě další Jesenici na Příbramsku. Mm-hmm. Takže Jesenici vlastně známe z toho, že okolo ní projíždíme autem cestou na jih. Ano, Jesenice vlastně leží na Budějovické, respektive na takové té staré vídeňské a ti, kteří nemají dálniční známku, ti středočeši, tak pokračují po takzvané staré Benešovské a odstojí si vždycky tu neuvěřitelnou frontu, která se táhne celou Jesenicí jako takový dlouhý barevný had. No a potom pokračují do Kopečka na Horní Jirčany a dále. Takže to je taková bych řekla, to je každodenní obrázek kolem 16:00 v Jesenici u Prahy. A jak se tam s tou dopravou snášíte? No, je to docela oříšek, protože vlastně sama Jesenice se neuvěřitelně rozrostla. I my jsme to sami pocítili, když jsme se nastěhovali sem v roce 2003, tak se dalo na Opatov dojet třeba řekněme za 10 minut. Teď už v ranní špičce to bývá i kolikrát 45 minut. Vlastně člověk tady musí neustále počítat s nějakou rezervou a samozřejmě mnohdy je výhodnější jet tou hromadnou dopravou, což teda... ale někdy se taky nepodaří, ale je to mnohem výhodnější, protože se stojí v té frontě tak jako tak. No. Samozřejmě problém je ten, že z Jesenice se z vesnice, z malé vesnice, která se táhla kolem právě té vídeňské, stala v roce 2015 nejlidnatější obec v České republice a pak teda dostala statut města. Ale zůstala stále ta stoletá vídeňská v nezměněné podobě. Takže vlastně ta dopravní situace je tady nesmírně složitá a Pražský okruh to vlastně nevyřešil. Teď by možná to řešení mohlo přijít nějaké po otevření druhé části obchvatu Jesenice. Teďka jedna část už je otevřená směrem na Zlatníky a druhá část teda směrem na Osnici, to by znamenalo, že vlastně část těch aut, který pokračují dál třeba právě na tu Osnici nebo na Zlatníky, nemusí už projíždět po Budějovické centrem Jesenice. Samozřejmě by nám pomohlo, kdyby se zprovoznili buď ty zavřené sjezdy z Pražského okruhu, anebo se postavil ještě, dostavil ten sjezd, který by byl hned v Komořanech. Protože vlastně, když se něco stane a člověk se dostane za ten sjezd, co je ve Vesci, tak už se pak ocitne v pasti, protože už nemá jak se z toho Pražského okruhu dostat. A to se třeba stalo dneska i v dopoledních hodinách a lidi tam stáli třeba hodinu, jo, že z toho se stalo vlastně velký parkoviště. A problémem jsou ty vlastně ty tunely, protože tam kdykoliv se něco stane v těch tunelech, tak to okamžitě vlastně vytvoří neuvěřitelný dopravní kolaps.
Takže vy vlastně máte problémy v tom, že tam k té silnici není žádná alternativa. Tam není žádný jiný spojení. No, není. Hmm. Není. A vlastně viděli jsme vlastně nějaký projekt, nám byl představit jeden úředník z městské části z Libuše, že by v některých místech šlo vlastně rozšířit tu vídeňskou a vytvořit tam takový vlastně ten přednostní pruh pro ty autobusy. A i rozšířit vlastně směrem na Prahu, na hranici Prahy, tam je taky takový velký kruhový objezd, takže by se vlastně, tam se taky tvoří ty zácpy směrem na Krč. Takže by se ta doprava dala jako víc, že by ta doprava byla víc plynulá, no ale to je otázka, že jo, investic, je to otázka nějakého projektu, takže toto zatím, co nám bylo ukázané, byla jenom jako hezká myšlenka, no. Samozřejmě, kdyby vlastně ty autobusy měly svoji vlastní trasu, v územním plánu Jesenice existuje něco takového jako metrobus, jako linka pro metrobus, který by měl vlastně končit na tom budoucím terminálu metra, které by mělo být právě vlastně mezi Vescem a mezi Písnicí. To je to Dčko. Tak v oblasti té průmyslové zóny, jak jsou Hodkovice. To je to metro Dčko, jo? No, to je to metro Dčko, no. Takže to si myslím, že budoucnu, no já se toho asi už nedožiju, ale že budoucnost by možná tohle mohla být jako dobrá alternativa. No. Mm-hmm. No tak to jsme si zatím povídali vlastně jenom o autech nebo o silnici. No. A máte tam nějakou další dopravu, třeba pěší nebo... No, je tady, ano, vlastně... Ty tam řešíte ještě? My máme vlastně tady spoustu cyklostezek a další cyklostezky máme v plánu a už existují jako reální projekty a vlastně jedním z takových pěkných projektů, kterýho teda jsem dost jako srdcem i jako aktivně, tak to je Zelená páteř. To vlastně bude taková vycházková trasa, která povede od centrálního rybníka v Jesenici Pančáku a podél potoka. Vytvoří se tam taková pěkná, sice umělá krajina, ale velice blízká přírodě. Už teda ve stromořadí, který tam existuje, ta cesta už tam vlastně je hodně využívaná lidmi, pejskaři zejména a taky prostě občany, kteří třeba chodí na různý městské akce, když se pořádá, jako je třeba letní kino, tak vlastně tahle ta zelená páteř propojí tuhle tu centrální část Jesenice u základní školy mimochodem, takže i pro děti to bude potom jednodušší i pohyb na kroužky a podobně bezpečnou cestou, protože to bude i pro cyklisty vhodné. No a propojí vlastně tuhle tu část Jesenice s další částí ze Zdiměřicemi, zejména s tou jejich obytnou částí, kdy to bude navazovat na obnovenou vlastně takovou historickou cestu, která tam je mezi poli a ta bude jako provedená taky v takovém tom přírodním mlatu a tím se vlastně vytvoří takový jako velice pěkný okruh a bude to i hodně užitečný vlastně pro pohyb občanů, kteří bydlejí v těchto různých částech Jesenice. No, Jesenice vlastně má několik částí a i proto je tak vlastně složitá a členitá, z nichž některý spolu třeba vůbec nesouvisejí, no, jako třeba Horní Jirčany, který jsou vlastně odříznutý od Jesenice Pražským okruhem, čili tady vzniká opravdu taková strašně zvláštní situace, že máte městečko, kterou prochází jako tahle ta obrovská dálnice. No. A takže vlastně se ty jednotlivé části ani nedají prostě třeba pro pěší propojit, protože to tam jako majetkově nejde, je to velmi složitý, takže třeba vlastně i ty
obyvatelé, co bydlí v Horních Jirčanech, jsou hodně odkázaní na to auto. No, no to mě právě napadlo, jak to vlastně řešíte, no. To vůbec fungovat jako jedna obec, když tam vede takhle dálnice. No, tohle to je oříšek. Třeba školní děti se řeší školním autobusem, že tam vlastně je sváží z těchto části školní autobus, což si slibuje, že by se jako mohlo ulevit teda tý dopravě, která vlastně vede z Horních Jirčan. No, je to takový jako zvláštní slepenec, kdy ty jednotlivé části historicky jako k sobě nepatřily, protože třeba tahle ta část zrovna těch Horních Jirčan byla připojená až v 60. letech. A do té doby vlastně patřili k Jirčanům dolním, který jsou spojený s Psáry. No, takže to je jedna část, pak je část Osnice s Kocandou a to je taky velice se rychle, zejména ta Osnice u Obory, že jo, u vlastně části Průhonického parku, tam je to velice atraktivní, to bydlení, tak ta se taky strašně rychle rozrostla. No a ta Osnice vlastně byla až, dá se říct, do konce 80. let byly samostatnou obcí. Až teprve potom se spojily ty JZD do jednoho JZD a Osnice spadla vlastně pod Jesenici. No. Jeden čas byl součástí Jesenice i Vestec, nebo byla Vestec, ona to je jako ta Vestec. No a ta se vlastně odpojila až v 90. letech. Takže ten vývoj tady je i takovej vlastně velice, velice zvláštní a takže i ty obyvatelé jako nejsou tak úplně zžitý, jako třeba Osničák by nepůjde třeba do hospody, do Jesenice, protože vlastně on byl zvyklý chodit tam u nich, no. To, I ta vybavenost je potom problematická, protože třeba z Diměřice, který jsou jako velice takovou pěknou rezidenční částí, tak nemají ani pořádný obchod. Nemají vlastně nic, nemají ani hospůdku žádnou. Že vlastně ta Jesenice, v který teda bydlím já, tak ta má tu výhodu, že vlastně má i ty hospody, má vlastně školky, má velikou školu, teď teda druhou školu stavíme právě ve Zdiměřicích. Takže je to ten rozvoj těch částí byl taky takovej nevyrovnaný. No. Takže někdy je to cítit i jako vlastně při rozhovoru s lidmi a i jako při tom vzájemném soužití. No mně připadá, jak to popisuješ, že v podstatě to je ukázka takového toho nesystémového rozvoje, kterýmu se říká sídelní kaše. No. Především na parcelách, kde staví rodinné domky a nemyslí se na občanskou vybavenost ani na to, aby to fungovalo jako celek. No, to k tomu tady vlastně v minulosti došlo a ještě stále dochází, protože je pořád tady ještě spousta spících projektů, který mají třeba územní rozhodnutí a takže se někdy prostě postaví. No. A jsou v územním plánu, takže to ještě bych řekla do budoucna problémy přinese. Proto asi nejdůležitější je vyřešit tu dopravu. No a jak ji budete řešit? No, to je teda otázka opravdu. To je otázka opravdu složitá a jak jsem už řekla, no možná šance by byla, kdyby se otevřely i ty uzavřený sjezdy z Pražského okruhu, kdyby přibyly prostě ty preferované pruhy pro hromadnou dopravu a z té hromadné dopravy tý by se jako zlepšil ten komfort, takže by spousta lidí prostě dala přednost té hromadné dopravě před tím vlastním autem, tak to si myslím, že by také řešení bylo. I když ono to spojení, vlastně tady člověk přijde na zastávku v Jesenici a každých
řekněme 15 minut, nejhůře ve špičce dokonce i míň, tady jede nějaký autobus jako ve všední den, jo, který člověka odveze buď na Budějovickou, anebo na Opatov, no, ale skončí to prostě v té zácpě. Takže spoje tady jsou, to jako zase nemůžu říct, že by nebyly, ale pak skončí v té zácpě. No. Takže tohle je ten problém. Dobře, no, tak Jano, já ti děkuju za rozhovor. Já děkuju taky. Děkuji ti hodně štěstí, aby si v příští komunální volby vyhrála. No, to je, děkuju moc za přání, ale ani nevím, jestli bych si to přála, se přiznám. Tak jo, děkuju a loučíme se s našimi diváky. Taky hezký večer, anebo pěkné ráno.